Kevine, máme tady teďka u sebe celkem dva staky diamantů. Ty máš stak diamantů, já mám stak diamantů. Víš, co to znamená? No, že se jde utrácet. Přesně tak, jde se utrácet, takže hele, já si můžu koupit vlastně skoro všechno tady v IKEA, což je fakt úplně hustý, takže co by se mi tak hodilo, co by se mi hodilo, hele, klidně by se mi hodil tenhle záchod, takže já si ho takhle celý rozkopu a vezmu si ho. Tak, záchod jsem si koupil, dobrý, a co postele? Kevine, nehodila by se ti tady nějaká hezká tady ta modrá postel, nebo červená, nebo klidně tady ta fialová? No a ta fialová se mi celkem líbila, že prej má super madračky, tak já si ho třeba jednu takhle vezmu. Jo, klidně si to vem, to vůbec není problém, tak a co tady je? Tady jsou nějaký super itemy, hele, určitě si vezmu diamantový meč, nežádnej tady dřevěný, fuj, to je nechutný, to stojí podle mě tak tři uhlí nebo něco takového, takže to si rozhodně kupovat nebudu. Máme tady fakt hodně nábytku, ale ten moc nepotřebuju, protože tady tohle už úplně všechno doma mám. A co je tady, něco fakt hodně hustýho, ale tady máme úplně hrozně moc tady tohle ironového brnění, takže to si rozhodně takhle vezmu. Tak dobrý, hele, koukej na to, já už jsem vybavený. O, ty máš ten trojzubec, ten se docela dost hodí. Ha, ten já si vezmu, ten se mi strašně líbí. Helixi, mi se tam strašně líbí tady tyhle židle, myslíš, že bys si jedno mohl vzít? Jako klidně si to můžeš koupit, ale jako upřímně já už těch židlí mám fakt hodně, ale vypadají fakt hodně pohodlně a jsou taky pohodlný, protože už jednu mám, takže si to klidně kup. A co bychom si tady ještě mohli koupit? Hele, sprchovej kout, to už mám, to už vůbec nepotřebuju a hlavně s tím tady nějak nehaš, protože tamhle jsou ty kamery. A víš, jak je tady prostě ten prodavač té IKEA nebo ten majitel té IKEA, ten by nás tady dokonce i mohl klidně zabít. Kdo je tohle? Kdo je zase tohle? Že vás hledám. A co potřebujete? Okamžitě se dostavte na policejní stanici. Proč? Je to se zálevý. Dobře, pane generále. Jasný, budeme tam hnedka, jak tady dokoupíme tady tyhle věci, že jo, Kevine? Jo, já si tady potřebuji koupit tady tuhle supervu židli. Teďka žádná židle, běžte na tu policejní stanici, ale rychle. No, tak. Dobře, no, tak je to, Kevine, asi hodně naléhavé, když tady generál jezdí s motorkou, dívej na něj. To jsem ještě nikdy neviděl, aby někdo přijel do nějakého obchodu s motorkou. No nic, ale nebudeme vůbec tady ztrácet čas a pojďme rovnou za tím generálem, protože třeba Kevine bychom dokonce mohli pracovat v armádě, to by bylo dost hustý, že jo? Nebo kde bys chtěl pracovat ty? Já bych chtěl být kapitán nějaké historické lodě, to musí být strašně super být takhle na lodi a na moři. Jo, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý, hele, ty máš fakt hodně dobrý cíl, já bych asi taky chtěl být něco takového podobného. A co vy lidi, chtěli byste také něco takového zažít? Dnešní video vzniklo díky sponzorovi videa World of Warship. Tahle superbojová hra, co se odehrává přímo na moři, se obrovskými historickými loděmi, a to nejlepší, můžete si ji dokonce zahrát se svými kamarády. My s Kevinem si ji rozhodně zahrajeme, protože je opravdu zábavná. Ať už si chcete jen kormidlovat na krásných mapách s nádhernou grafikou, svoje lodě si dokonce můžete sami upravovat. Vybrat si můžete až z 500 krásných historických lodí. Rozhodně se běžte lidi zaregistrovat dolů přes můj odkaz v popisku a můžete si zdarma vybrat jeden z těchto speciálních balíčků. Nachází se tam třeba 500 dublonů, 14 dní prémiového účtu, 2 miliony kreditů a různé skiny. Platí to ale pouze pro nově zaregistrované, takže pokud tě tato hra zaujala, rozhodně se běž zaregistrovat přes můj odkaz dole v popisku videa. A taky mi tím podpoříte moji tvorbu. Tak co, dokážeš se stát tím nejlepším kapitánem lodi? Helixi, ale nemůžu jít takhle na stanici ze židlí, můžu to někam k tobě dát, nebo já si to půjdu dát k sobě domů. No ale Kevine, rychle, protože podle toho, jak na nás ten generál řval, tak podle mě to musí být fakt hodně naléhavé, takže já tam radši běžím, Kevine, abych tam nepřišel pozdě a nechtěl bych fakt dostat vyhazov, takže ty si taky pospěš. To snad není možný, kde ten Kevin je, já se na něj fakt vykašlu. Už běžím, a už jsem tady. Hele, tak to máš hodně velký štěstí, pojď, jdeme rychle dovnitř a jdeme zjistit, co po nás ten generál chce. Tak jo, tady asi není, pane generále, co tady nahoře, tady, jo, tamhle je, koukej, tamhle je. Dobrý den, jo, tak je. Jsme tady, pardon. No konečně, vám to trvalo celou věčnost. My se omlouváme, ale my jsme zrovna nakupovali v IKEA, no chápete, no prostě Kevin si potřeboval všechny ty věci dát k sobě domů. Já už jsem pro vás chtěl volat policajty. Co? Ne, to není určitě potřeba. No, mlčte už. Mám pro vás takovou nabídku. Povýšili bychom vás do armády, abyste nám pomohl s jednou trošku věcí tady. Protože tady máme takový nešvar. No, tak jako Kevine, zní to docela lákavě. A jaký nešvar, o co jde? Vesničani mají nějaký problém s teroristama. Cože? Teroristi? Na našem tady světě to není možný. Co by tady dělají teroristi?
Tak se tam běžte podívat, když jste tak chytrý. Jo, dobře, dobře, už vám věřím, dobře, a co vy po nás jako chcete? Jako, tu máme bojovat proti teroristům? To je úplná blbost, my dva proti teroristům? Kevine, já si myslím, že bychom tam nevydrželi ani dvě minuty. A kolik tam těch teroristů je? Přece jenom my dva proti nějakým 100 teroristům to jen tak nezvládnem. Já myslím, že se to brzo rozvíte. Dobře, no tak, tak my to asi berem, protože asi nic jiného nám nezbývá, že jo? No to teda nezbývá. Pojď Kevin, jdem se nachystat, tohle není sranda, protože víš, jak to funguje v armádě, když odmítneš, tak můžeme dopadnout hodně špatně, takže jdeme tady zpátky nahoru, tak, a musíme se tady co nejvíc vybavit, protože fakt nevíme, kolik těch teroristů tam tak může být, no nic, já tady je strašně moc věcí. Jo, tady je hodně věcí a já si vezmu, hele, já potřebuji nějakou uniformu vojáka, přece tam nepůjdu tady v tomhle železném brnění, tak vydrž chviličku. Tak jo, už jsme pořádně vybavení. Jen se na nás podívej, my fakt vypadáme jako vojáci. Ty máš koukej tady na tuhle úplně vy... zbraň? Ty jo, ty se tam dal takhle tlumič, no tak to chci taky. Tak jo, hele, já si vezmu tady tuhle riflu, k tomu si vezmu náboje a ty jsou, jo, tady tyhle. Tak dobrý, pro jistotu tady tuhle druhou pistolku. Jsou tady náboje? Ne, tady nejsou náboje, sakra, to snad ne, tak bazuku si vezmu. Tak, nějaký granáty. Dobrý, to bude asi stačit. Hlavně ty granáty, počkej, já ti hodím půlku, ať máš taky nějaký granáty. Já mám své granáty, jo, tady tyhle už mám, tak já ti hodím zpátky, ale tady ty stun granáty ty si vezmu. No tak dobře, to se bude hodit všechno tady tohle. No nic, já si myslím, že můžeme jít na akci a musíme jít teda do nejbližší vesnice, nebo tady je vlastně jenom jediná vesnice a ta se nachází a přímo tamhle vzadu. No nic, jdeme se tam mrknout a jdeme zjistit to, jak to tam celý vypadá, jestli tam fakt ty teroristi jsou, protože já jsem tady fakt upřímně nikdy na tomhle serveru neviděl žádný teroristy a moc se mi tomu nechce věřit. Myslíš, že si můžeme vzít tady tohle vozidlo, co tady nám nechal? No to si pěšky tam nepůjdu, tak pojď. Přece jenom nám půjde o život, takže. Rozhodně si můžeme vzít tady tohle vozidlo a ty, ono to jede fakt hodně rychle. To úplně špatně zatáčí tady tohle auto. Tak dobrý. A tady už je ta vesnice, koukej. A vypadá celkem v pohodě. Aha, tamhle jsou nějaký TNTčka, koukej. Tak já to auto asi nechám tady. Počkej, musíme se někam schovat, ať nás ty teroristi nevidí. My přece jenom nevíme, kde jsou. No, ale ono to nevypadá úplně, kdyby tady nějaký teroristi byli. Akorát jediný co, hele, tady jsou ty TNTčka. Tyjo, oni se podle mě chystají odpálit úplně celou tu vesnici. No to snad ne. V tom je musíme zastavit. Já nechci, aby tady byl takhle obrovský výbuch. Tamhle jsou ty teroristi, koukej. Kolik tam je? A proč je tam to prase bouchal? Proč tam je to prase bouchal, Kevine? To snad není možný. Proč dává diamantový bloky? To vypadá, kdyby je podplácel, aby šli na ty vesničany. Nebo možná se mýlím, možná to tak není, ale mně to tak zatím připadá. Koukej, tady jsou ti vesničani. Už se úplně bojí ty chudáci. Koukej na ně. Jsou celkově tři a my jsme dva, takže to zase taková nevýhoda není. Až na toho bouchala, ten je čtvrtý, ne. Ne, on jednou teďka zabil toho vesničana, to si dělá srandu, ten bouchal. A on, jak je bohatý, tak on je doslova podplácí ty teroristy, aby šli takhle na ty vesničany, no to snad ne, Kevine, musíme vymyslet nějaký rychlej plán, protože jinak to dopadne hodně špatně. Počkej, já tam na ně hodím tady tu moji vidličku, počkej, ten bouchal se na nás kouká. Ne, to snad ne, nekouká, je to v pohodě, hele, musíme je tajně nějak odpálit, já tam zkusím střelit bazuku, jo, tak jo, 3, 2, 1, bum. Ale ten bouchal furt žije. Tak počkej, já tam střelím granát. Tak dobrý. Ty jo, ten bouchal ale furt žije, to snad nebo nikam utíká. Pojď, musíme ho rychle zastavit, protože to, čeho se dopustil, to je fakt hrozný. Tak rychle běžíme po něm. Bouchale stůj! A musíme ho rychle chytit tohle, jinak dopadne špatně a on tady bude podplácet všechny. Tak a já jsem měl pocit, že už ho minule zavřeli do vězení. Jak je možný, že sakra zase žije? Nebo že je na svobodě? Počkej, já mám tady tuhle sniperku, já ho zkusím nějak vysnipit. Kam zmizel? Ho nevidím. Mám takový pocit, že Kevin šel někam tady s... On mě střelil. Mám teďka fakt málo HPček. Tam hodím granát. Jo, hoď mu tam granát. Ne, ty jsi ho hodil špatně. Jau. Kevin, tohle nesmíš dělat. Tak on mě střílí, on je docela dobrý. On je už dvakrát tref a já ani jednou. Tak počkat, já tam taky hodím granát, tak? Doufám, že se trefím. Doufám, že nebudu jak ty. Jo, trefil jsem se úplně přímo. Tak, dobrý. A toho muselo přece zabít, ne? Vůbec... Jdem to zjistit, počkej, pojď, jdem se podívat. Ne, on tam furt je, jak je to možný? On má snad nesmrtelnost, nebo já nevím, tak počkej, teďka mě možná nevidí. Ne, já jsem to zhodil špatně, au. A on se tam zadělal, tak dobrý. A teďka jsem ho tak třikrát trefil podle mě, Kevine. Já nic nevidím, jo, už vidím. Kde? No tam nahoře, počkej, já tam zase vyhážu nějaký granáty.
Tak, dobrý, hážu. Kevine, už tam nebudem házet žádný granáty, protože on se tam stejně schová za nějaký bloky tamhle. A teďka tam normálně vběhnem a musíme ho střelit. Jestli ho nestřelíme, tak umřeme. Takže jdeme na to, pojď. Nebo víš co, hele, běž první. No, tak já jdu první. Myslím, že ty máš podle mě lepší zbraň, jak máš tam ten nějaký zaměřovák, tak rozbijem tady tyhle nechutný bloky. Já tě kryju zezadu, takže se nemusíš vůbec bát. Já se to rád celkem bojím, ale já ho tady nikde nevidím, toho bouchala. Jsme dva a on je jenom jeden, takže si myslím, že to bude úplně bez problému. Tak je tady někde? Kde je? Ne, tady nikde není, tak počkat, já si tady sem dám nějak, třeba tady sem dám nějaký bloky, tak? A já ho tady nevidím nikde, on tady musí být někde schovaný. A proč je sakra v nemocnici tady tohle bludiště? Viděl jsi někdy bludiště v nemocnici? Já teda fakt ne. Nikdy jsem neviděl bludiště v nemocnici teda. Tady to, Kevine, vůbec nikam nevede, takže já mám takový nápad, koukej, jak tady ta páčka, tak podle mě tam vedl nějaký redstoneový obvod a byly tam dveře, takže uděláme to takhle, já to rozstřelím bazukou, jo? Schovej se trošku, tak? Jsi připravený? Ještě nestřílej. Jo, můžeš střílet. Tak, dobrý, a střílím. Tak to jsem nečekal, já jsem tady odpálil půlku nemocnice a tamhle ten bouchal, tak můžeme jít za ním. Tak dobrý. Mě trefil teďka, takže já si musím dávat pozor. Kde? Tamhle, přímo tamhle je, musíme ho chytit, vylez bouchale. Já tě musím trefit, tak dobrý, hele, co tady zase dělají ty vesničani, tady mají nějakou party nebo něco? vůbec nevím, ale proč mu stojí na hlavě? Někde, tamhle. Tak teďka jsem mu trefil do hlavy přímo. Teďka jsem ho podle mě zabil. Tak já se jdu podívat, protože já si myslím, že jsem ho zabil. No tady určitě někde musí být. Už musí být, Kevine, fakt hodně blízko. Jdem se podívat. A tady je. Jdem rychle po něm. Ne, on tady hodil ten granát, to snad ne. Já nic nevidím. Kevine, jak se mu to povedlo tomu bouchalovi, to není možný. Je strašně bolí hlava. Co seš? Zase tohle, to vypadá jako mimoň. Dobrý den, já jsem rád, že tady mám konečně nějakou společnost. Počkej, Mimoni, kde to jsme? Jo, jasně, hnedka mě to mohlo napadnout. Vždyť tohle je prostě vězení toho bouchala, že jo? Já vlastně nemůžu použít ani tu bazuku, protože by nás to zabilo. Jak je to takový malý prostor? Nemáte někdo nějaký páčky nebo nějaký krumpáč, to bychom možná rozkopali? Já mám vidět tady ten trident, ale... To je škoda. Hele, počkej, tady nějaký blok. Tady nějaký takový rozbitý blok. Hele, zkusme ho rozkopat. Tak jo, pojďme. Zaberte. On se to kope celkem jednoduše, protože je to už. Neskákej, mimoni, anebo nemlaď nás. Já nevím, já se to tady snažím rozkopat a ten mimoň po mně skáče. Tak už to skoro bude. Jo, dobrý, už to máme. Mimoni, pojď s náma, my tě zachráníme, tak? Tady nějaká cesta. Tady to je hrozný bejdové vězení, tak jo, hele, kam to vede, tady to je úplně nějaký obrovský zase parkour, asi Turima, že? Podle mě ne, to snad ne, láva, Kevine, tvoje největší slabina, no nic, jdeme skákat, tak co Mimoň? Mimoň to podle mě zvládne, ten je na to dobrý, ale nevím, jestli my to zvládneme, tak jo, pojď, Kevine, pojď, skákej, jsem zvědavý, jak skočíš. Tak, to Mimoň zvládne. Jo, v pohodě, zatím to dáváme. Hop, tak co, Kevine, to jsem zdravý. Tak, no, jasně, to jsem čekal, že spadneš do lávy, tak pojď nahoru. Dobrý, teďka půjdeme rovnou tady sem, tady jsou ty lasery, ne, to snad ne. Já mám pocit, že tady jsme už byli někdy, že? Určitě jsem tady někdy byl, zase ale uvězně. Já utíkám, dobrý, a tady už podle mě jenom stačí jít nahoru, tak jo. Já se takhle krásně plazím nahoru, tak a už tam budu, počkej, tady se musím dostat, jo, přímo do téhle šachty. A pokud si dobře vzpomínám, tak tady je někde ta banka, že jo. Tady už s Tudyma jsem několikrát šel, takže vím, že to je Tudy, kde je ten Mimoň? Jo, už jde, už to je dobrý. Tak ano. Aspoň zachráníme takhle Mimoně, protože ten je tak hloupý, že by tam skončil snad na celý život. Mimoni, tak... pojď tady, Turma, pojď. Tady. Nemá vejtam a pojď za náma, tak? Tak dobrý, a už jsme tady, jo, to je ta banka, já jsem to hnedka čekal, že tohle bude přímo ta banka. Tak dobrý, teďka to bude přímo vypadat, že my jsme vykradli banku jako vojáci, no to snad ne. Tak dobrý, ale furt nemáme vyřešený účty s tím bouchalem, ale snad se nám to někdy povede. Každopádně lidi, pro dnešní video tady společně s Kevinem a tady Mimoněm, který už někam běží, by to bylo úplně všechno. Doufám, že jste si dnešní video užili. Rozhodně se běžte zaregistrovat na hru World of Warship, je to první odkaz v popisku a získáte na výběr dva úplně superový balíčky. Takže vám to úplně všem doporučuju. No a běžte taky rozhodně dát odběr, like, běžte si koupit můj skvělý merch na realgeek.cz/Helix. Kevin a Helix se s váma loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau.